Tam dělá, jo, to můžeš. Stále sledujeme, jak to vypadá na silnicích. Dobré zprávy pro vás budou mít na postavě.
který je potřeba vyměnit? Neváhejte a navštivte jednu z našich prodejen po celé ČR nebo jděte na e-shop planeo.cz. Akce platí pouze do 12. března. Planeo s úsměvem pro všechny. Extreme sale v online shop.cz. Právě nyní slevy na tisíce vybraných produktů. Když jsi takový hračička, viď? Tyjo. Za mrtvicáckem. Mani. No, hajinky. Kde hajinky? Hezky hají.
Hajnky. Oj, to je hodná. Hodná, nezlob.